Jsem tady s kámošem. Čau. A budeme ochutnávat boba tea, boboket, že jo? Jo. A máme tu brown sugar a milk tea. A strawberry peach. Tak zkusíme to otevřít. Máme tu teďka rozdělaný to brown sugar, tak zkusíme to. Na to docela v pohodě, že jo? Jo, je to v pohodě. A tady Zdá se mi to, nebo to je takový kakao? To je spíš nevím. hodně kakao, jo, hodně kakao. Jo, že jo. A teď jdeme ochutnat tady to. Jo, tak to pojď otevři to. Tak. Teď já. To je hodně dobrý. Je to o mnohem lepší. Je to mnohem lepší, no. Takový lepší prostě. A kolik dáváš tady tomu? 10? 6,5. Já 6. Takže A tady tomu? Tady tomu by jsem dal takových 8,5. Já bych dal klidně i 9. Jo, takže čau lidi, dávejte lajky a odběry. Čau, zase příště.